Ahoj, tady je Matěj Novák, zdravím a připravil jsem si pro vás pár krátkých videí, protože teď na univerziádu. Vyrážíme na cestu a podávám zprávy. Mějte se zatím, peace, čau. Cesty toulaví, já vím, že se vás už nikdy nezbavím. S kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, na jednom místě stát mě nebaví. Tam, kde jsem ještě nebyl, tam se zastavím a dál mě vedou mý cesty toulaví. Cesty toulaví, jak za starých časů komedianti spoutí. Naše mega kikry. To je první hroznej. Teď naši výtěry. Panoráma to natočí. Máme tady hrozně sněhu. Hrozně pudru tady je. A není to vůbec zmrzlý. A questa bocca che cibo più non tocca, è sempre questa storia che lei la chiamo gloria, gloria sui tuoi fianchi, la mattina nasce il sole, entra odio ed esce amore. Když nám zavřeli trénink po třech jízdách, protože v Itálii a trochu to zevlej, tak je to tady chvíli dobrý a můžete si kouknout, jak to tady vypadá. Juhu.